Ahoj, děti, podíváme se na stranu 40. Je nadepsána finanční gramotnost, rodinné hospodaření. Pojďme si o tom trošku více přečíst tady na tom žlutém rámečku. Rodinné hospodaření. Každá rodina má jiné příjmy a jiné výdaje a musí s nimi hospodařit. Všechny rodiny by měly hospodařit tak, aby výdaje, byly nižší než příjmy, nebo aspoň stejné. Podíváme se na další tabulku, ta patří k prvnímu cvičení, takže si přečteme zadání prvního cvičení. Prohlédněte si tabulku a odpovězte na otázky. V tabulce jsou uvedeny měsíční výdaje rodiny Novákových. Výdaje to je prostě to, za co oni zaplatí. Takže tady máme výčet, a tady je zrovna, kolik v tom měsíci za to zaplatí. Takže tady je nájem. A zaplatí 4500 korun. Potom budou platit za plyn, za vodu, za elektřinu, za televizi, za rozhlas, za benzín, servis auta, pojištění majetku a osob, družina, zájmové kroužky, a to nekončí ještě za spoření, odvoz odpadku, telefony, internet, splátky, půjčka na opravu bytu, oblečení, obutí, stravování, potraviny, rezervy na léky, samozřejmě opravy. Kultura, sport, vzdělávací kurzy to je položek, za které se v rodině vydávají peníze. No, takže se podíváme na cvičení A, na úlohu A. Jakou nejmenší částku musí Novákovi měsíčně vydělat, aby mohli uhradit všechny výše uvedené platby? Hmm. Přerušte si video. Navrhněte příklad a zkuste ho vypočítat. Za chvíli si porovnáme vaše řešení s naším. Tak na co jste přišli? Kolik musí zaplatit? Jak to zjistíte? Jednoduše, když to všechno pěkně sečtete. Takže kdo jste sčítali, tak jste se dostali k položce 31 130 korun. Čili u Novákových musí vydělat maminka s tatínkem tuto částku, aby mohli uhradit všechny tyto platby. Tak, to bylo cvičení A, nyní cvičení B. Nejméně kolik korun by Novákovi museli měsíčně vydělat, pokud by si chtěli vzít půjčku na další úpravu bytu, kterou by spláceli 6 000 korun měsíčně, tak opět na chviličku přerušte video, navrhněte příklad, třeba ho i vypočítejte, a za chvíli si to porovnáme. Tak, jaké je vaše řešení? Mhm, dobře. Tak a naše řešení. Součet všech výdajů, všech plateb bylo 31 130 korun. Pokud chceme ještě upravovat byt a měsíčně splácet 6 000 korun, tak těch 6 000 korun měsíčně prostě k tomu musíme přidat. Takže pokud by chtěli Novákovi ještě upravovat byt, museli by. Nyní vydělat 37 130 korun. Tak to bylo. Bčko, Cčko. Jaké jsou roční výdaje na chod domácnosti novákových? Opět si přerušte video, navrhněte příklad, vypočítejte a zase budeme porovnávat za chvíli. Tak, řešení. Smažu to, teď nepotřebuju. Máte? bez Bezva. Tak tohle bylo za měsíc. Jenže tady se ptají roční výdaje. Kolik pak má ten rok těch měsíců? No, ano, 12. Takže vynásobíme ten jeden měsíc krát 12 a dostáváme roční výdaje. A jaká byla ta částka, ke které jste se dopočítali? 373 560 korun musí Novákovi za rok vydělat, aby tohle všechno poplatili. No a podíváme se na D. Jaké budou měsíční výdaje Novákových příští rok, když víme, že elektřina, plyn i nájemné zdraží? o jednu desetinu a ostatní výdaje zůstanou stejné. Takže zase přerušte video, zamyslete se, navrhněte příklady, vypočítejte a za chvíli budeme porovnávat. Tak jdem na to porovnávání, ale já si to tady nejdříve trochu uklidím, promažu. Tak, mám připraveno. Ještě tu stránku trošku posunu. A teď jdeme zjišťovat, co se bude zdražovat. Elektřina. Tu máme tady, takže to je tahle ta částka. Plyn se bude zdražovat. To je tahle ta částka a ještě nájemné, nájem se bude zdražovat. Takže před zdražením oni platí měsíčně 31 130 korun. A k tomu přidáme jednu desetinu z nájmu, čili když nájem vydělím deseti, dostanu 450 takže o 450 korun přidají na nájmu měsíčně. Vidělím 10. Plyn, takže to je 170. Ještě o 70 korun u plynu a ještě 180 korun u elektřiny. Tak, a teď by mě zajímalo opravdu, kolik je to dohromady. Takže tady to máme ještě ve zlomcích. No a ten příklad je tady. Dostali jste výsledek 31 930 korun. Je to nové nájemné nebo úhrada všech těch plateb a výdajů. Tak docela zajímavé informace v tomhle cvičení. Možná především ta, co všechno musí rodiče zaplatit, aby zajistili chod domácnosti.